Peníze z evropských fondů pomáhají zlepšit kvalitu zdravotnické záchranné služby po celé České republice. Tady ve zdravotnické záchranné službě Pardubického kraje za ně pořídili 11 nových sanitních vozů. Modernizované zdravotnictví, kvalitnější péče o pacienty a připravenost čelit novým hrozbám. To vše díky dodatečným finančním prostředkům z REACT-EU, určených na zotavení z krize v souvislosti s pandemií COVID-19. Díky REACT-EU jsme získali 36 milionů korun na pořízení 11 nových sanitních vozidel, které nám zajišťují lepší dostupnost a zkrácení dojezdových časů při poskytování přednemocniční neodkladné péče za mimořádných a krizových situací, jakou byla například epidemie COVID-19. Pandemie poukázala na nedostatečné vybavení a extrémní nároky kladené na posádky integrovaného záchranného systému. Sanitní vozidla byla staršího data výroby, měla vysoké kilometrové nájezdy a větší riziko poruchovosti. Vlivem pandemie bylo zapotřebí změnit systém používání sanitních vozidel. Například po ošetření a odvozu pacienta s COVID-19 bylo nutné sanitku na hodinu odstavit a vydezinfikovat. Navýšený počet vozidel oproti původnímu stavu zajistí zlepšení dostupnosti zdravotnického systému pro převoz infekčních pacientů. Budeme disponovat dostatkem vozidel, která mohou nahradit ta, jež jsou dekontaminována právě po převozu nakažlivých pacientů. Díky REACT-EU jsme získali 30 miliard korun z evropských fondů na více než 600 projektů. V Česku jsme teď tak lépe připraveni čelit novým hrozbám a poskytnout kvalitnější péči těm, kteří ji potřebují.